Stream Elements. Říká. Marena.cz.sk is no live. Streaming Project Zomboid. Project Zomboid jednu část. Odkaz na YTFBIG pod streamem. Blood podtržítko originál. Vítej u Mařeny. Blood podtržítko originál. Říká. Dobrý večer, usmívající se smiley. Nazdrahoj. Ještě změním ten nadpis. No, máme vlastní farbičku. Jen uvidíme, jak dlouho tam přežijeme. Jakož nemáme moc jídla, ale máme hodný sousedy, tak uvidíme. Zmíním ještě trošku osvětleníčko. Big Hembusce. Vítej u Mařeny. Nazdar. Vítám tě. Doufám, že ještě prší venku. Aby jsme měli dostatek vody. Dvě hodiny ráno in-game.
Že se Borcu nezeptal, jestli mají vysílačku vedle, když s ním mohl komunikovat. To bylo fajné. Zatím jdu bez jediný smrti, ty vole. Až divný. To jsem musel vidět projekt Zomboid. Já jsem měl rozehraný Playtale Innocence, jakož, sorry, Requiem už mám dohraný. Tak jsem chtěl dohrát druhou hru, jsem zhruba v půlce. Ale jakož teďka vyšla třetí sezona, tak hold prostě musím teďka zase zafarmit. No. Akorát na cigárko. Vstanem a potom vstavit nějakou tu vodu. Když jsou dvě ráno, takže to ještě moc neobstávám. Potřebuji snad sekeru, abych mohl tyhle to mrskat dřevo. Že by tady někdo kecá. Já spím, vole. Někdo doma? Jasné. Javičko, šéfe, tady Vlad. A Bob? Jo, Bob to je můj kámoš, teďko on to. Jsme nedávno seznámili. Já jsem vám přines nějaký semínka. Já vám to nechám tady u dveří, jo? Všel jsem vám takový pěkný pytliky na to. Ale já si myslím, že si můžem týkat asi, ne, chlapi? Běžím dolů. Díky moc chlapi, já to teda zasadím a říkám, no, potřebuji se na ty kybliky na tu vodu, takže to nějaký řeším, teď naštěstí prší, takže to bude zalitý krásně. Jo, já, my teď jdem se podívat po nějakých to věcech, co nám chybějí a asi se měli jít někam, no už, už není úplně to z toho deště. A když potkám nějaký kybliky, tak vám něco vezmu, jo? Mě něco vezmu teda. Super, díky moc. Já to tady rozvinu ještě trošku, mám tady jenom 4 políčka zatím, takže to zvětším. Jasně, jasně. Tak jo, zatím. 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 Jsem narobit na ty kliky. Máš takovou radost ze slova pitlík? Pitlíci, vole. No, jo. Jak si je slyším tak daleko, tyjo. Co mi to přinesli? Tak, teď se osvědíme sem. Teoreticky do nich můžeme něco nastat, ještě ne. Můžeme. A tady ještě zelí. Redkvičky. Tady další vyvolení. No, něco tady bude, něco tady bude, no. Nějaký ty. Xit. A ještě. Další semínečka. A nechci to sázet úplně pod mě, no. Čím se to otvíraly ty koncerny, asi otvírákem, že jo, ale se já tady nemám. Ale jsem znuděnej. Alice Idra. Vítej umařeny.
Zdravím bota. Jsem farmář a nemám jídlo, tyhle, to je v prdeli. Co přečtem? Ty vole, ty mi nemůžeš říct, že mám tu kameru na hovno. A to vždycky zapomenu, do prdele. Kameru první mi nebude to vypadat, jak když tam to zrní všechno, vole. Tak, to je lepší. Tady ještě, já jsem tady vůbec neprošel ten svůj barák. Rolling papers. Asi to kvůli čpeka. No, zapoužíme si. Duška, svíčka, provázek. Kantýna. To je fajn. Nemůžeme to připevnit. Jo, to je na baťoch. OK. To je dobře zalitý. Bude světlo, tak teď koupím další záhonky asi no. To vypadá, že tady budeme opravdu jako to hodně dílovat s potravinama. Což se mi v S2 úplně nedařilo. Akorát mě rozčilo ty postele, tady je postele, no. Takže bych se mohl vyspat, ale ona je prostě blokovaná. To asi nemůžu rozsekat, jo. No vlastně nemám pilu, ale. Asi pak dají pro nějaký suroviny. Jsou pilu, abych mohl, nebo aspoň sekiru, abych mohl trošku pracovat s dřevem. To tělo tady nechci brát. Odneseme tělo. No, nejsme tady vůbec nějaký tým, to mě trošku rozčiluje. Nehlad. Zase budem žrát nějaký vole sračky. Nebezpečný, jo. Co s tím dělám? Měl u sebe mám teďka. Neklidný spáč, ještě jedlík, super. Ale spal na chvíli, ne. Ale asi si v tom pustím na hudbičku, je tak potichu. Už lepší.
Ještě sklenka na piču. Co někdo potřebuje toho banana vlasy, vole, v apokalypse. Měl vrstí. Glass for smelting. Vůbec jsem se zaskil. Je tam toho hodinovýho. Žítko Kejle. Vítej u Mařeny. Zdravíčko, zdravíčko. Jak se vede? No, jak ty schopnosti neznám, no. Ráno, ty vole. Asi ještě na chvíli zdívnu. Týře, samozřejmě. No. Na sobou stejně švácnu na zem, tady, že mu to je jedno. Chápej někde, ty idioté. Tak jenom odpočívej. A zkus si k tomu sednout nebo lehnout. Co jsem dal? Počkat do rána, no. Se má to jen to vykupat, dokud prší. Ještě na hovno. Co bych to políčko udělal. Prostě bude mi schovat to, že přestane pršet. Ne? Ale třeba borci přinesou toho nějaký vědra. Nebo nějaký kýbliky. Potřebuji sekeru ještě směle.
tomhle tohle. Budu se k sousedům. Nuda plus 20. Já koukám. Já si říkám, že tu noviny ještě se u toho nudím. Teda. Ty ho získá, že to bude perfektní. Aspoň se najíme, no. Malý moment, že si jen pro pivko. Budeme pokračovat. Tu už by se mohl rozhodnit a půjdeme konečně ven. Tak jo, jsem zpět s pivkem. To je 50, tak za chvíli budeme jít konečně dodělat tu zahradu. Nevím, kolik mají sousedě lidí. Ty vole, já chcípnu, ale. Aha, takže je po mně.
Infekce konec, no. Takže já mám po farmě. Takže první ran je v prdeli. No aspoň nahoru bych chcípnul důstojně u postele, OK. A to jsem se škrábnul o plot. No, tak mám po sousedech, no. Zkusíme to znovu na stejném místě, no. No, to jsme mu zvolně přežili, tyjo, ale celou dobu jsem byl v pohodě, no. Tyjo, já jsem si v nějakým ofisu skurvem narodit, jo. No tak zkusíme najít ten svůj dům. Svůj vrtul zahodíme, když to roleplay. Akorát je to lehký roleplay. Není to nějaký hardcore roleplay. To už bych nemohl asi přijít se stejným jménem. Někde byl můj dům, tady někde. Ta píče mi zase kousla. Nebo ne? Ještě rychle mě, ale nevypadá to jako kousnutí. Ani škrábnutí. Tak
neberu nic, jdu rovnou do prdla. Kudo je to sem? Ale ty mapy rozumím správně. Jsem promočený, nevím, co mám dělat. Těžší, už jsem byl. Si pamatuju. Tak tady náhodou budu doma. No, jsem tady. To je barák, to má okra nebo co? Se poškrábo zase chcípnu, to je jedno.
Holimoon. Vítej u Mařeny. Chuj, on to řekl ošklivě, ty jak robotové ošklivě. Hu. Se mi poškrábá, je to dobrý.
originál. Říká. Zdar. Jakože konec, OK, tak vlastně zdar. Podtržítko originál. Říká. Místa máš dost, měl bys sázet no. Já vím, jak se to toho může nakazit nemocema, ale ty tě znáš, já jsem prostě jiný na tohle. No. Já to prostě potřebuji nasrat všude možně. A mě tady mám nasazeno tak pro 50 lidí. Ale vím, jak to mám dělat. A vždycky dělám jinak. Špatně. Vím to, vím to. Bylo podtržítko originál. Říká. Jo. Hraješ solo. Hraju no. Ano, teď jo. Mám tady sousedy, ale hraju solo. Ah, but you don't escape then. Look, it's pretty exciting, Jackson. To už asi stačí, ne? Ještě jen spíš na nějakou výpravičku na ty lahve, no. A je to školu jsem promoklý. Tam je nějaká zima. Jdu si pro pivko a trochu vyschnu. A na záchod. Takže to je rychlovka stejně.
Dej mi 2 sekundy. Můžeš. Darecek 01. Vítej u Mařeny. Zdarec. Vítej na streamu.
Něco máte rádi. Jde jak nic.
OK. Ukončit. Jsem nějaký obnovený, kam tady jde. Ospalej.